Dobrý večer, já jsem byl pozván teda za stranu zelených. Musím teda říct, že na rozdíl od kolegů nepůsobím žádné exekutivní funkci, nemám tudíž možnost ani žádné pověření hovořit jménem strany, takže předem apeluji na to, že všechno, co povím, musí být bráno jako můj soukromý názor prostě řadového člena. Tak tím bylo formalit učinil dost a teď k věci. Já jsem se seznámil vlastně s konceptem základního příjmu nepodmíněného za svých studií na katedře sociologie někdy před 8 lety, i díky zde přítomnému doktoru Hrubcovi. A od té doby jsem vlastně tu myšlenku nikdy neodložil, vždycky prostě to byla taková jakoby jedna ze světlých jako vizí, co by se mohlo ve společnosti změnit k lepšímu. A v podstatě, když jsem se potom pustil někdy před 3 lety do angažmá ve straně zelených, tak poté, co jsem se tedy začal angažovat i v její odborné sekci pro sociální politiku, tak jsem tam začal pomalu tadyto téma nastolovat. Nakonec teda jsem tu sekci přesvědčil k tomu, že by bylo dobré se s tím seznámit, takže zhruba někdy před rokem jsem pořádal nějaký seminář, na kterém byli právě i doktor Drobec a další vlastně, kteří, pan doktor Brabec, kteří se podílejí vlastně na té české větvi iniciativy. A víceméně to je teprve jakoby datum, že před tím rokem se poprvé to téma v zelených objevilo, seznámila se s ním ta odborná sekce a musím říct, že ti, kteří na tom semináři byli, tak se pro tu myšlenku nadchli, ale pak jsem vlastně seznal, že cesta jakoby k nějaké hlubší podpoře bude mnohem složitější, než jsem očekával. Takže pro mě vlastně, když jsem se s tou myšlenkou základního příjmu seznamoval, tak pro mě to bylo stejně jako pro Piráty vždycky ústředním jakoby motivem zvýšit svobodu jednotlivce. Jo? A teprve později vlastně, jak jsem v životě moudřel a sbíral životní zkušenosti a prožíval nějaké strasti, tak jsem si vlastně uvědomil, jaké to má ještě aspekty sociální, prostě, které jsem dříve ani nemohl vnímat prostě se svým věkem a neměl jsem ani takovou zkušenost třeba na poli biznisu, jakým způsobem je to právě vnímáno neoliberály, na jaký tuhý odpor to vlastně může narazit, tady ta myšlenka. A v rámci teda strany ten postup byl takový, že když se blížily postupně vlastně přípravy na volby, tak my jsme si rozjeli přípravu programu a tam se počítalo s tím, že já v průběhu této zimy vypracuju nějaký návrh formulační, ještě teda jako za pomoci dalších kolegů, prostě, že to sformuluji a nějakým způsobem do toho programu prosadíme v nějaké sekci, tak, aby to vyznělo vysloveně jako podpora toho konceptu. Nicméně i vlivem nějakých jako rodinných peripetí a hlavně teda vlastně díky těm předčasným volbám, tak čas na tu přípravu byl úplně minimalistický a nakonec jsme s Povděkem vzali za to, že se nám podařilo prosadit jednu takovou až jakoby ubohou větu do toho programu, kde jsme teda se přihlásili k tomu, že strana zelených vlastně podpoří nějaké zahájení společenské diskuze na téma nepodmíněného základního příjmu. Tečka. To je vlastně vše, co se podařilo do toho volebního programu narychlo dát. Já třeba osobně, když jsem zkoušel i nadhodit v naší hospodářské sekci dotaz jen tak jako do pléna, prostě, aby mi třeba pomohli nějakým způsobem modelovat, jak by se parametricky dal třeba měnit daňový systém na to, aby jsme získali prostředky potřebné pro financování základního příjmu v České republice na úrovni modelové nějakých 8 000. Tak i tam jsem narazil vlastně ze strany mnoha lidí jako na nepochopení a odsouzení toho konceptu, takže vlastně seznal jsem, že jak uvnitř strany nás čeká vlastně stejná diskuze, jako nás bude čekat prostě na úrovni celé společnosti, že to prostě, že tam nejsou lidi, kteří by byli tak automaticky prostě blízko mým názorům a
dokázali se prostě přenášet přes nějaké předsudky, takže úplně chápu, že prostě i v nějakých velkých stranách jako je Směr, prostě, že to je jakoby minoritní téma. A zase na druhou stranu věřím tomu, že i díky tomu, že nás nejsou 10 000, že prostě je nás nějakých 1 300 v té straně, že je to zvládnutelné téma, že se mi prostě podaří postupně ty naše členy přesvědčit. Teď aktuálně poslední, vlastně, co jsme se pokoušeli, bylo, aby se strana aspoň přihlásila k podpoře té evropské iniciativy. Ani to se zatím naplno nepodařilo a v podstatě takový mezikrok bylo vypsání nebo zorganizování nějakého semináře na to téma, který se bude konat vlastně teďkon o víkendu někdy v sobotu a bude tedy součástí nějakého jakoby edukativního procesu i mých spolustraníků k tomu, aby se je buď podařilo prostě přesvědčit o tom, že podpora tohoto konceptu je záhodná, nebo prostě se uvidí, kam to doputuje. Dobře, děkuji. Thank you.